Rape cloud znamená v překladu řepkový mrak. Tento boilies spadá do naší ekonomické řady, obsahuje vysoké procento mleté řepky a další ingredience. Je vyroben tak, aby okamžitě po vhození se začal rozpouštět a dělal kolem sebe mrak nebo zákal. Rozpustnost tohoto boilesu je velice rychlá, dokáže se rozpustit za 2 až za 4 hodiny, záleží na teplotě vody a na aktivitě bílé ryby. Řepkovým boilesem se dá účinně zakrmovat, přitáhnout ryby na svoje krmné místo, ale dá se na něj i skvěle chytat. Já tady mám jednu kuličku hozenou do vody, když do ní maličko šťouchnu, okamžitě se udělal kolem ní řepkový mráček a to je to, co mají ryby rádi. Někdy si vezmu trochu tohoto boilesu, nasypu do dozičky, vezmu Lumix, zakapu, zaleju, promíchám a ještě víc si zatraktivním kuličku, na kterou chci chytat.